Zdravíčko. Tak kopule je hotová. Zde prosím má kopule. Průměr 45 kostek. Takových 12 hodin práce. Dva krumpáče lopata. Pobavil jsem se. To je zatím jenom hrubá stavba, ještě to budu prokládat sklem a vůbec dělat tu vlastně nějaké místnosti, nebo ne doslova místnosti, ale nějaké takové jednotlivá místa. Uprostřed bude pravděpodobně sklad a potáhne se to potom dolů a nahoru středem všelijak a nějaké můstky a možná nějaký lustr veliký a podobné záležitosti. No, konečně mám bydlení. Ještě se můžeme podívat zvenku. Tady všechny ty bedny jsou víceméně plné písku a pískovce. Já jsem teď pískovcový magnát. Všude samý pískovec. Káchny, pískovec. Už to nebylo kam dávat. Ke konci už jsem ho ani všechny nezbíral, už nebyl čas, nešlo to. Můžeme se teda podívat zvenku na kouli. Tady je zbytek fasády, která přijde zbořit vlastně, protože koule je uvnitř a tady už je vidět koule. Dokonce to vyšlo, že jsem se vyhnul mé terásce, kterou stejně ale zbourám a nějak umístím, jestli vůbec nějak to ještě promyslím. Ale tady je teda má kopule. Je, hele, mrkev mi vyrostla. Jo, tady je vidět zvenku. Zvenku to taky ještě přijde celé odhalit. Tam jsou ještě všude různé zbytky, jak vidíte v okolí. Tady něco a podobně. Takže to je jeden projekt. Uf. Takže to by byla jedna věc. Dále je dneska v plánu velký lovecký výlet na endermeny. Potřebuji tři jejich enderperly, abych si z nich udělal ender oči, které použiju v portále do endu. Takže potřebuju zhruba 12. V portále sice jsou, myslím, dvě oči už osažené, takže teoreticky 10. Ale pro jistotu řekněme nějakých 12 ender očí. Ne po každé z endermena padne oko, teda perla. Kdybych měl meč možná z, jak se to jmenuje, kořist, s kouzlem kořist, tak by mi to mohlo pomoct, ale nemám, pokud vím, ne. Takže takových 20 možná endermenů, takže počkám na noc a vyrazím na lov potom. Ale ještě mi napadla další věc, kterou jsem taky viděl u Anselma. Udělal jsem si cedulky a vylepím je tady na zeď a zatím tady, nevím kam je potom dám, nevím, neřeším, to se pak přesune když tak. A na ně si vypíšu všechny věci, na které si vzpomenu, které bych chtěl ještě zkusit. Takže se můžete pak orientovat, co ještě nás asi čeká. Takže například bych chtěl ještě vesnici a vesničany. Vím, kde je vesnice, mám její souřadnice zapsané, takže jde o to tam zajít a něco s nima podniknout, rozvinout tu vesnici a obchodovat potom s vesničany. S tím souvisí, že bych chtěl taky vyléčit zombie vesničana. Zkusit si získat vesničany tím, že vyléčím zombie vesničany. Pak, co tu máme dále? Samozřejmě, jak se to jmenuje, Ender Dragon, čili zabít závěrečného draka. Další takový velký boss nepřátelský je Wither. Taky takový drak v
podstatě, což znamená, že budu muset pozabíjet spoustu vider skeletonů v nedru, z nichž pak získám 3 lebky, ze kterých pak si vlastně vyrobím nebo vyvolám toho vidra, z kterého pak padá hvězdička. A z té hvězdičky se dá udělat maják, což je zařízení, které když se umístí, tak ono ve svém okolí umí dělat efekty, jako třeba zrychlovat můj pohyb nebo skákat výše a podobně. Dále farma na endermeny, vejde to, jo. Což zase předpokládá dostat se do toho endu a zabít toho Ender Dragona a pak si tam udělat farmu na Endermeny, což je vlastně farma na XPčka, na zkušenost a hlavně taky spousta perel, které se dají používat k teleportaci. A pak různé farmy ještě tady mě čekají, čili větší farma na obilí. Pak tu máme automatická farma na dřevo. Ideálně existuje opravdu automatická, která je komplet vlastně i zpracuje a připraví bloky dřeva hotové. Myslím, že se tam využívá ten vidr, který pak rozbíjí kostky za mě. Jakoby nemusím sekerou. No a vůbec farmy na všechno možné. To znamená například melouny, dýně, ještě nemám na to farmy. Ještě si asi vzpomenu na další věci. Automatická farma na krávy a na slepice. Co jsem to ještě měl vymyšlené? Chci udělat nějaký centrální dopravní systém na věci. To znamená, dáme tam v závorce třídička, že by se mi z jednotlivých farem všechny ty věci automaticky svážely na jedno místo a třídily by se do beden ve skladu automaticky. Co tu máme dál? Farmu na blaze mám. Tady u toho vidra s tím ještě souvisí taky vlastně farma na vidr skeletony, udělat si farmu. Pravděpodobně nevím, jestli existuje, a předpokládám, že jo, to ještě si zkusím najít. Farma na ghasty. No a vůbec farmy na všechno možné, takže i taky farma na železo a na zlato. To jsou farmy všeho druhu. Co ještě? Na ghasty, na železo, na zlato. Já si ještě asi vzpomenu, momentálně už si nevzpomínám. Jo, mob trapka, což je takové zařízení, kde se využívá to, že se vytvoří tmavá místnost, ve které se tím pádem rodí mobové, neboli nepřátelé zlouní. A zase chytrým systémem se shromažďují na jednom místě, nebo se rovnou teda spíš v tomhle případě, protože už nepotřebujeme XPčka, na XPčka bude ta Ender Farma, ta je asi nejvýdatnější a nejrychlejší. Takže na XPčka ne, tudíž se dají rovnou zabíjet, takže zabíjet rovnou všechny ty, kdo se tam v té tmě zrodí a získávat z nich ten materiál, který zase ideálně centrálním dopravním systémem dopravit a rozstřídit ve skladu. Hlavně tam jde o střelný prach, který padá ze creeperů. Creepři se nedají jinak získat, není na ně žádný spawner, který by produkoval creepry. Takže vlastně tady v té mob trapce budou vznikat a bude se z nich sbírat ten střelný prach. To je pár nápadů.
a ještě uvidíme. Takže jak vidíte, ještě pořád co dělat, ještě je spousta možností, co vyzkoušet. Vesničany jsem říkal, jasně, vlastně ještě jsme v 1/8, takže chci ještě vyzkoušet králíci, což je nová vlastně záležitost v 1/8, králíky. A taky nově v 1/8 je nějaká podvodní chrám nebo pevnost nebo tak něco, kde jsou zase nějaké příšery, které ho chrání. Takže ten taky bych rád našel a vyzkoušel. Takže, jak vidíte, spousta zábavy nás čeká. A teďka si tu odložím cedule, ať je sebou netahám. Kostky se můžou hodit teoreticky, vezmu si kostky. A mám meč, mám luk, meč vydrží ještě 700, jo, to zvládne. Lopata už má jenom 200 z 1500. Takže krumpáč mám, máme dva krumpáče, jasně. Tenhle jsem používal na vlastně na to samotné stavění, protože nemá účinnost, takže nerozbíjí tak rychle, protože ten pískovec se nedá tím rychlým. A naopak zase tím rychlým, který má účinnost a štěstí dvě, o které nejde, štěstí dvě je málo, lepší je štěstí tři, takže ho používám jako takový obyčejný krumpáč. A šlo mi o tu účinnost, protože zase pak, když bylo třeba vykopat ten vnitřek, všechno to, co zbylo, tak tady tím krumpáčem to hezky šlo od ruky. Takže se podívám ven, jestli už je noc a prostě půjdu někam do tmy a budu pobíhat a hledat endermeny. Jo, paráda, je noc. A velká bitva s příšeráky. Jo, vezmu si víc masa ještě kvůli zdraví. Velká bitva s příšeráky. Vezmu si takhle to maso všechno. Bávám se, že noc za chvíli skončí, že už jdu pozdě. Hodinky jsem si zatím pořád nevyrobil. Kde je měsíc? Jo, půlnoc, dobrý. Takže někam nahoru. Enderman je vysoký 3 kostky, je to taková ta černá věc s dlouhýma nohama. Jsou nějací kostlivci. A když se mu podíváte do očí nebo na hlavu obecně, tak on se jakoby rozčílí, začne vrčet a teleportuje se ke mně a bude mě se snažit zabít. Jsou na to různé finty, dá se třeba postavit nějaký jakoby výklenek, který je vysoký jenom 2 a tím pádem on tam nemůže dovnitř a stojí venku a marně v klidu se dá zabít, protože marně, jo, se snaží dostat dovnitř a nemůže, protože je vysoký. Je, ale čarodějnice, ta je nepříjemná, tahá želek tvary. Čarodějnice se taky rodí v té obtrapce, jak jsem říkal, takže ta se taky dá tam farmit. Jej, to jsem si... naběh. No, zombíci, ale já bych radši Endermana. Hele, vesničan, toho bych si mohl vyléčit, kdybych ho zrovna na to byl nachystaný. Jak jsem psal, že chci vyléčit zombie vesničana, tak to byl on. Hele, Endermani 2. Takže já se na ně podívám, zkusím si je nalákat, co? Pojď. Ne? Jejda. A zase vesničan. A že budu zhánět, tak nebudou určitě. Umři. Tady je to docela divoké. Nemám v zádech nikoho. Pojď. Endermane. Naštví se. Pojď sem. No, zmizel. Wow. Ještě jeden. A pavouk. No já vím, Endroš. Endroš, pojď. Kde jsi? Teleportáku. Pojď. Tam je. Jenomže on, to hoření mu vadí, aha. Pojď. Nejdeš, tak ještě jeden tu je, pojď. Tak to mám asi na ně blbý meč pravděpodobně, protože ten oheň jim ubližuje a oni se pak výborně teleportujou, ale nic mi nedal. Perla s něj nepadla. Tak pojď. Jenomže on začne hořet a uteče. To je blbé, to bude chtít jiný meč. A jo, dobrý. A nic, zase žádná perla, no, tak to bude trvat. To asi pár nocí strávím naháněním. Au, au, au.
Nestřelaj tě. Měl nějaký lepší luk. Nedal mi ho, nedal. No a už vychází slunce, takže máme po srandě. Kdyby existovala nějaká inverzní postel, že by se dalo prospat den. Takže já to budu stříhat, vždycky ten den vystřihnu a pak noc zase natočím. Ne. A možná přes den, já to už začnu vlastně, já si přes den udělám nějakou ohrádku na ty zombie vesničany, kde si je budu lákat a zavírat, potřebuji dva ideálně, a založím si chov. Tím pádem do vesnice možná ani nebudu muset chodit, protože si ji vyrobím svoji od nuly, pěkně tím, že nalovím zombíky. Jo, to zní jako docela dobrý plán. Když stihnu trefit toho, myslím, že tam je 5 sekund, že když 5 sekund před smrtí trefíte příšeráka, tak se to počítá, že jste ho zabili vy, i když vlastně tu smrt třeba způsobí to, že zhoří od slunce, nebo spadne do lávy, nebo cokoliv, tak do 5 sekund se to ještě počítá. OK, takže půjdu domů a naberu si materiál a tady někde dole, tady možná bych si udělal ohrádku, do které budu lákat případné zombie vesničany. A asi si udělám meč diamantový, který nebude mít ty plameny, nebude dělat, protože to pak ty endermeny vlastně plaší, oni když začnou hořet, tak se začnou teleportovat zběsile, dokud hoří tam a zpátky pryč. A já potřebuji, aby neutíkali, aby mi zůstali blízko a já je mohl mlátit. Takže jo, takže si vyrobím meč. A na ty vesničany si udělám z plotu nějakou ohrádku. Dvě ohrádky na dva vesničany, vezmu si ty ploty třeba všechny, stejně se pak vrátím. Takže ohrádka, pak budu potřebovat dveře do té ohrádky a nad ní udělat střížku. Střížku z čeho jiného než z pískovce. To teď bude materiál univerzální stavební. Když nevíš co, použij pískovec. Nemusí to být velké, potřebuju to akorát tak velké, abych tam vlezl, vyhnul se tomu vesničanovi a zase utekl ven. Tady budou dveře. Dělám to symetricky, to bude jedna ubikace a tady vedle bude druhá. Ale ne, oni musí být, překýrku jsem si měl vzít, když pracuju se dřevem. Já je oddělím, takže takhle jsem to dělal, jedna vynechat a raz, dva, protože jde o to, že když to bude mít stěnu jenom jakoby z jednoho plotu, na tloušťku jednoho plotu, tak když přijde ke kraji toho plotu, tak se dá ještě jinak. Zombíky, ne, teda villagery, milujou zombíci. Jakmile někde villager, tak zombíci se k ním stahujou a pokouší se jim ublížit. A když by tady uvnitř byl villager a teda vesničan a tady přišel zombík, tak ten zombík ho může kousnout, když bude blízko. Takže je třeba to udělat dvojitě, aby na něj případný zombík nedosáhl. A jelikož tady budu mít dva zombie villagery v ideálním případě, tak když by jeden z nich se uzdravil dřív než ten druhý, tak ten jeden z nich je pořád ještě zombie, takže by šel po tom prvním a kdyby byli odděleni zase jenom jedním plotem, tak by na něho dosáhl a mohl by mi ho zabít. Takže je třeba to zdvojitit. Necháme je asi otevřené, abych je tam mohl zavést potom. A musím je zastínit. Musím jim udělat stín, protože jako zombíci by zhořeli. Všechny diamanty sebou. Doufám, že nespadnu někde do lávy. Dám si ho tady na dvojku. Všechno obyčejní, tak nic. Tak to všechno zapálíme. Oni si volají posily, což je žádoucí v tomto případě, protože já chci co nejvíc zombies.
A je tu Enderman, super. Fajong. Dej mi perlu. No, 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 dobrý. Dám si ten jednodušší meč. Jasně, super. Super, ale nic. Beach zombík. Pajong. Tady je pajong a kostia. Jo, toho bych nerad zapálil. Pojď. Perlu. Nechcou dát. To je hřeš. Tak si zavolej posily. Pojď. Neváhej. Tak. A teď ty. Nesmím ho pustit ke slovu. Musím ho mlátit. Rychle, rychle. Wow. Wow. Ale, ale. Pánové. Endermanovi ne... Je, hele, meč. Je, to je můj. Zápalu boje jsem ho odhodil. Ještě zombík. A zase obyčejnej. A co ty? Taky obyč. Máš fajnum čápke. Obyč. Au. A ještě obyč. A Endermana vidím. A baby. Tak pojď. No, perla, výborně, konečně. První, jo. Pavoukovec. No, vlastně Endermany bych prosil, ti jsou hlavní momentálně. Tak dáme přes držku ještě Kostějovi. A pavoukům. Ten byl odolnější, musel jsem víckrát, má přece jenom brnění. Pěkný luk a už svítá. Takže opět nic. Viděl jsem dobře koutkem oka. Oh. Tam jsou nějací zombíci, ti brzo začnou hořet. Pojďte dolů. Možná se mi zdálo, že jeden je vesničan. Jo, pojď, pojď, pojď. Dva vesničani, nekecej, tak to je halus. Pojďte, pojďte, stihněte to, prosím. Než uhoříte. Šup, šup. Ne, ten se tam zasek. Tak aspoň jednoho, nebo to stihnu. Přijdu oba nakonec. No, už hoří, už to slyším. Ach jo. Tak nic, no. Pozdě jsem je našel. To už nestihnu. No, tak aspoň ty, pojď, pojď, pojď. Já vím, hoříš, ale už bude stín, fakt. Už bude stín, za chviličku. Pojď, pojď. Vytrvej, vydrž. Vydrž, pojď sem. Makej, makej, makej. Please, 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 pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, hurá, šikovný, šikulka, nejlepší. Nikam nechoď, tam buď, jaj. Tak to je smolík. Tak to byl pešek. No jo, to je život. Připravím si na ty zombie vesničany hned potřebné lektvary a zlaté jablka, protože tam hrozí, že oni mi zmizí. Když je nechám v té ohrádce a půjdu pryč, tak oni se vlastně, oni když se dostanu dál než nějakou vzdálenost X od nepřátel, tak oni zmizí. Sice se to dá možná tomu pomoct tak, že každému dám do ruky kostku něčeho, že jim hodím kostku, oni ji vezmou do ruky, to mají takový reflex, že co se jim dá, to oni chytí a drží. A dokud něco drží zombík, tak právě nezmizí. Ale raději bych jim hned dal to léčivo na místě, a aby už mohl započít proces,
Což znamená, že si musím vyrobit právě lektvar of weakness, čili lektvar slabosti. Takže dva lektvary slabosti a dvě zlaté jablka. Nejdřív se jim dá lektvar a pak se jim dá jablko a tím se vyléčí. Takže já budu potřebovat dvě jablka. Tak nejdřív si udělám ty jablka třeba. Jedno, druhé. Tady jsem ještě do toho nehodil ani ten bradavičník. Tady už to asi bude. Mám nepříjemný lektvar a přihodím k němu zkvašené oko. Takže máme lektvar slabosti, který způsobuje, že mají slabší útok, když to někomu dám. Vypít je to nepřinutím, musím to na ně hodit, to znamená, musím z toho udělat házecí pomocí střelného prachu. A mám brhací lektvar slabosti. Věci, které mají trvanlivost, třeba nerozbitnost, třeba tenhle meč má nerozbitnost 3, což znamená, že vydrží statisticky zhruba 3x déle. A to taky znamená, že těch 1014, co mu teď zbývá, není skutečně 1014, ale je zhruba 3000 něco. Protože dá se to sledovat, že když kopete, tak ta nerozbitnost působí, že s určitou pravděpodobností se to kopnutí nezapočítá vlastně. Takže když s ním kopu, tak to číslo se snižuje zhruba v průměru na 3 kopnutí teprve ubyde jedno. Jo? Takže je to vlastně 3x víc ta trvanlivost, než ukazuje to číslo. Opět statisticky a v průměru. Škoda té vody, ta tu ještě zabírá místo. Tady by se mohli vlastně rodit nepřátelé, ale oni se na vodě nespawnujou, nevznikají nad vodou, na vodě. Takže tam to místo je nevyužité. Dobrý trik je, že vlastně můžu jich mít 64 maximálně. Tady bych mohl klikat a počítat opatrně, abych jim měl 64 minus 9, ale můžu vzít těch 9 do ruky a klikat tady a přidávat si a ono mi to víc než 64 vlastně nedovolí, 61 a víc už to nedá. Mám jistotu, že to nepřeklikám a nebudu mít pak dvě hromady loučí, nebudou mi zabírat dvě místa. Myslím, že už je trošku poznám podle hlavy, že vesničan má nějakou takovou, myslím, že obdélníkovitější hlavu. Klasický zombík má takovouhle čtvercovou docela. Když to vesničany má být tak jako protáhlou do výšky víc. Paráda. A ten zmizel ne, je tu. Ještě by si mohl ublížit do kaktus, jak se bude cukat. Au. Paráda, hezký. Škoda toho meče si ho takhle plítvat. Musí opravdu vidět. Musí se na mě podívat vyloženě. Asi. Podle tvaru mojí lebky, hoj hoj, věštili. No jo, obič. Něco jde z boku, jo, hezky, pěkně. Ale všechno obyčejní. Hoříš, hoříš, hoříš. Ležíš. No, ten zel maso, to je ta jejich, ten jejich reflex. Brát věci, které jim někde leží poblíž. Měl šípy, takže to bude navzájem. Vidím uhlí. Jo, ještě jezdec. No hezky, hezky. A ještě jeden. Dostal jsem pečenou, myslím si, ne, nedostal. Tak teď pečenou slepičku. Zase. Obič. Kdo to? Jo, mě ještě stihlo. No jasně, no. Aha. Au. Jdu pryč. Zahodil jsem meč. To jsem neměl v plánu. Už ho mám zpátky. S váma si to vyřídím. Obič. Je tu jeden vesničánek. Tak pojď. Musíme naokolo. Nemá, to někdo neotravuje, ne, takže to vypadá dobře, myslím si, že jednoho bych mít mohl, ještě se dva do toho připletli další, těch se musím zbavit, vypadni, ale, nechci si ublížit tomu vesničanovi, tak, pojď znova, pojď.
Tu jsem v rožku, strašně se bojím. Tak, tak, tak. Tak. Tady buď. Já si to tu vyřídím z několika a hned jsem tu s lajkama. Tak, že jo, hodím po tobě tuhle věc a pak ti dám tuhle věc. Takže. Tak. Jo, to je ten zvuk. Léčba započala. Super. 2 až 5 minut by to mělo trvat, než se uzdraví. Prem, kombo. S rozběhem. Ještě si zombík, co? Pak bych mu tam měl dát ještě taky louč, aby se tam nezrodil u něj nějaký zombík, který by ho sežral. Tak to bude asi pro tuto noc vše. Ti blbě? Jo? Antibiotika, to bude dobrý. Penicilín. Tak schválně budeme pozorovat přeměnu. Doufám, že mi nevpadne do zad creeper. Ani teď. Dobrý. Je tu. Ha, ha. Tak jo. Vesničan. No. Co prodáváš za 17 uhlí smaragd? Nádhera. Dokonce takového dobrého jsem trefil. Tak to si hned můžu zaobchodovat. Náhodou tu nějaké uhlí mám. Šup. Ha, ha. Mám smaragd. Čímž se mi rozšířilo, jo, za to jsou dokonce XPčka asi. Čímž se mi rozšířilo pole obchodu za smaragd lopatu, si nechej, za 7 železa smaragd, to by taky šlo. Je vlastně 1.8, změnilo se obchodování za smaragd. Jo, s něžným dotekem krumpáč, to jde, ale železný, to je škoda. Tak možná ten systém obchodování je trošku, jo, a to je toolsmith, to je vlastně nástrojař tenhle. Tenhle vesničan. No, paráda, mám vesničana. Což bude působit, že v noci se tu budou stahovat zombíci všude z okolí, což je mi vhod, protože mezi nimi budou snad i další vesničané. Takže cool. Teď musím přečkat den. To zas vystřihnem. Aspoň zajdu na průzkum toho chrámu pouštního, nebo ho vyrabuju, natěžím tam vlnu, mohl bych. Tak, už se stmívá. V chrám jsem vyplenil, mám 50 oranžové vlny a vyhlazený pískovec a opracovaný pískovec, což není žádná výhra, protože to se dá vyrobit i z běžného pískovce, jo, a taky ještě půl blok a schody nějaké, ale to jsou všechny, co tam byly, takové nějaké jakože zajímavější kostky, řekněme. Půjdeš? Tak jo, tak já tě sejmu. To nezdržujem. Tady je nějaký zombík, to vypadá taky na obič. Pavouček se přišel podívat. Hoříš. Než začne být nějaký nepříjemný, au. Ještě jednou to stihne, no jasně. Už můžu sbírat víceméně jenom XPčka. A už se tam zbíhají zombíci kolem vesničana. Doufám, že jsem to postavil dobře a že na něj nemůže. Enderman, Enderman. Jednou týne, Enderman. Mě může se střelit dolů, to by bylo nemilé. Hele, pane Enderman, já vás praštím, chcete? Co vy na to? Perlička nebyla by? Nebyla, co? Ani XPčka? Zůstali někde nahoře? Teďka bylo divné, jak to všechno spadlo, tak teď nevím, kde skončil
Výsledek. Ale. Ne, nikde tu nic není asi. Ne. Řekl by vesničan. Hele. A tak jo, no, tak nejdřív doufám, že mezi tím nezmizí. Enderman, hele, halo, tady. A nic. Tak co tenhle? Pořád nic. No jo, no, ty perly s nich moc nepadají. To by chtělo právě ten meč, co má loot. Myslím, že si to ještě pořídím. Pokusím se získat kouzlo. Kořist. Česky. Ty seš obyč. Jo. A z Endermanů stejně už bude asi příště, prostě jenom oznámím, že jsem nazbíral perly tímto způsobem, který vidíte. Protože natáčet celé to vypadá, že bude opravdu na mnoho nocí. Výborně. Co ty obič? Kostra se... A, tu je. Výborně. Kostra se, myslím, říkalo doktorovi ve Star Treku. S původním, nebo v tom ze 60. let starém. Myslím, že kapitán Kirk tak říkal. Doufám, že nevybouchneš a neodpálíš mi vesničánka. Viděl jsi mě? Neviděl. Pojď, pojď. Dobrý. Paráda. Tak aspoň něco. Jdeme, jdeme. Štrhaná hlava, ty si obič. Tak a ty pojď tady. Tady je to kratší cesta. Pojď, pojď. Aha, ne, delší. Tak ještě tady zajdu vyřešit kostlivce, ať se mi tu nemotá. Tak, pojď. Super, super. Paráda, pojď, pojď, poles. Tak, tu jsem v rožku. Ale, ne, on proles. Au, au. No, neotravuj. A ještě tu je někde obyčejný zombík, tak. Zdechni. Ty taky, dobrý, dobrý. Ten má zájem o vesničana a tenhle má zájem o mě. Pojď, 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 pojď. Tak, šikovně. To bylo možná na poslední chvíli, už svítá. Tak. Super, vyřešíme tady ty. Tak. Najím se, ale a vyléčím si dalšího. Hodím po tobě. Tak, jablíčko chceš? Blum, super, už to jede, už to sviští. Tak to vyšlo dobře. Tak jo, vesničany mám, jedna cedulka na zdi je splněná. Tam vidíte vyrabovaný pouštní chrám, ve kterém jsem se trošku obohatil. Akorát, že jsem si ty vesničany udělal daleko, co? To bylo asi, to chtělo někde u baráku zhánět. Oni se dají převážet třeba vozíkem železničním. Ale to je docela daleko, kdybych je chtěl dostat někam domů, ale asi jo, časem taky udělám projekt. Tak uvidíme, co bude tady z toho. Tady je nebudu mít pod kontrolou, nebudu je moc ochraňovat a tak, ale myslím si, že by se k ním neměli dostat zombíci. Že ten plot by je měl ochránit. Nevím, jestli nemůže přijít Enderman a nevytáhnout plot jako kostku, ale ploty, myslím, nerozebírá. Takže to by mohlo být OK. No, ten jde po vesničanovi, vůbec se na mě nedívá a jenom kopíruje vesničana, jak chodí, protože zatím je zombí. A prostě pro zombíky jsou vesničani neodolatelní. Mají je radši než hráče. Ignorujou dokonce hráče a jdou po vesničanech.
čehož se dá využít a udělat pasti, kde se dá vesničan a kolem něho nějaké písty automatické, kde přijdou a automaticky se otevře jáma, do ní spadnou zombíci a tak dále. Využít toho, že vesničan je na sebe láká, použít jako návnadu. Zapíšu si souřadnice, abych si odhadl vzdálenost, kolik bych potřeboval kolejí, kdybych je chtěl odvést. Nevím, jestli ještě nějaký jiný způsob, jak s vesničanama hýbat. Já vím jenom o kolejích zatím. Tak co? Už ti zabral penicilín. Užíváš ho podle příbalového letáku. Nežádoucími vedlejšími účinky může být změna identity. Dezombifikace. Yes. Nemůžu si daleko. Pojď blíž. Děláme obchod. Na něho už, jo, už je definitivně. Pojď, vesničan, pojď na kraj. Já chci vidět, co si zač. No, výborně, tak. Zase toolsmith. A stejné, 16 uhlí. Lopata z nerozbitností. Dobrý, no, tak jo. Haha. Takže mám dva vesničany. Takže se s vámi rozloučím. A až se příště ozvu, tak budu mít nazbírané perly od se jim to říká, od Endermenu. A vyrazíme do Strongholdu, do pevnosti, kde osadím portál a vydám se zabít draka. Zabiju draka a postavím si farmu na Endermeny a to budou plány na nejbližší období. Takže se mějte.